všem a vás zdravím, Bůh vám ženej. Chtěl bych se s vámi podělit o jedno úžasné svědectví, které se stalo včera, když jsme byli v Olomouci na cestě. Já bych vám chtěl popsat, když jsme jeli za Zendou, co se vlastně stalo. Dneska jsem dostal jednu vynikající zprávu, která se mě dotkla, kterou bych vám chtěl říct, protože to je něco úžasného. Představte si, že jsme vozvali nám jeden bratr v Kristu, dostal se prostě do fakultní nemocnice na psychiatrii, proč nějaký vztahy a nějaký prostě problémy neunesl. A najednou my jsme tam jeli, já jsem tam jel ještě, chtěl si poděkovat i Haničce, která s náma jela, a Monice. Úžasný námi, děkuju, že jste jeli, protože tohle pozvození prostě pro druhý a pozvednout bratry, kteří jsou dole, je to prostě fakt úžasný a já si to vážím. A nejenom jezdit kázat evangelium, mudrovat nemocný, ale taky pozbuzovat bratry, kteří to zrovna potřebují. Já si to nesmírně vážím a chci vám za to poděkovat. Ale věci. Dneska se mi ozval Zenda a psal mi, co se děje. Psal mi jednu věc, kterou jsem s úžasem četl, když mi psal. A on mi napsal, že za týden jde domů. Příští čtvrtek nebo čtvrtek jde domů do opustí. Říkám, wow! Že my, když jsme tam přijali a mluvili jsme s ním, on nám řekl, že minimálně na jeden měsíc je daná doba pro každého pacienta, ale normálně je to třeba i dva měsíce, podle toho, jak je na tom. Teď mi napsal, že ve čtvrtek ho pustí domů. Já říkám, wow, co se stalo, co se děje? A my jsme povídali ještě se Zdenkem a on nám vyprávil, že když přijde jakoby vizita a zeptají se ho na otázky, jak se cítí, jak se vyspal, tak většinou ty lidi, když mají nějaký problémy nebo potíže nebo prostě cokoliv, tak oni žijou tím problémem. Takže oni, jo, nic moc, blbě jsem se vyspal, mám furt myšlenky. Máte třeba sebevraždě sklony, ano, mám, prostě furt hodně mi to v hlavě a tady to. Takže si představte, že tyhle lidi odpovídají a žijou tím, co je vlastně trápí ten problém. My jsme přijeli a Duch Svatý řekl úžasný i skrze sestry v Kristu, co jsme tam byli, že jsme si prostě povídali a Duch Svatý nám dával prostě věci, kterých bych chtěl, aby jsme se sdíleli s bratrem, aby ho to zvedlo, aby to nebylo naší silou, ale mocí ducha. No a najednou jsme mohli začali říkat o novém stvoření v Kristu Ježíši. On je věřící a on ví, on je super, on hledá, on má srdce pro Pána, pro Otce. Je to úplně úžasný, takže se mu to jenom spojovalo, my jsme mu dali jeden obraz. Jsme mu řekli, je tady je nový stvoření a tady je starý člověk. Chci, aby jsme udělali čáru a ty mi odpověz, ještě předtím, než jsem mu řekl tohle, tak jsem mu položil jednu otázku a řekl jsem mu, když se podíváš do zrcadla, řekni mi, co vidíš. On se podíval do zrcadla, jakoby, představoval si to a říkal, vidím méněcennost, vidím zklamání a prostě vidím, a teď jmenoval různě to, co se děje a prostě tady ty špatné věci. A já mu říkám, hledíš do nesprávného zrcadla. Koukáš na špatný obraz. Říká, ty už jsi nový stvoření v Kristu Ježíši. Koukej do Božího zrcadla. To, co říká o tobě Boží slovo, to taky jsi. Jsi nový stvoření v Kristu Ježíši. Ten, který je v tobě, je větší než ten, který je ve světě. Ten samý duch, který zkřísil Ježíše z mrtvých, žije v tobě a obživuje tvoje smrtelné tělo. Den co den. To tajemství, který byl zjeveno, je Kristus v tobě naděje slávy. Co vidíš? Najednou, jako kdyby Duch Svatý přišel a najednou mu to bliklo a říká, jo, jsem nový stvoření, jsem Kristu nový stvoření, ve mně je Ježíš Kristus. A prostě začal, Boží slovo má obrovskou moc, když se dostane do těla, je to lék, je to život. A začne vypůsobovat, začne uvolňovat, když ho my tomu uvěříme a začneme vyznávat,
tak se jakoby aktivujeme boží moc a aktivujeme to a to boží slovo ožívá v nás. A tak jsme mohli vidět najednou změnu, která nastala, bylo to úžasný, bylo to fakt bomba, když to tak řeknu. I s Monikou, i s Hankou jsme prostě koukali a viděli jsme, jak se mění obraz toho, který tam seděl, nebo když jsme tam za ním přijeli. Najednou on říká, jo, to jsem nový stvoření, jsem uzdraven, ne že budu, ale já už jsem byl uzdravený, já to vyznávám, já tomu věřím a nic zlýho mě nedostane, protože já už nežiju, ale žije ve mně Kristus. Já říkám, to je správně, koukej na to, kdo jsi, nikdy nezapomeň na to a koukej do správného zrcadla. Ty jsi ten, který je v tobě a ten je větší než cokoliv jinýho. Tohle vyznávej, protože ty nejsi méněcenost, ty nejsi zklamání, ty nejsi všechno, co ti dělají lidi, oni ti říkají a vlejvaj do... Představte si, že máte čistou nádobu s vodou a představte si, že tam lijete špínu. Ta špína znečistí tu nádobu s vodou. A teď si představte, když do vás je nalýváno pořád, ty jsi takovej, ty jsi támhle to, ty jsi měl udělat támhle to, ničemu nejsi, ty nejsi dobrý. A představ si, že ten člověk to bere, pořád to slyší, takže se to nalývá do něj a ta nádoba je špinavá a potřebuje ho čistit. Jenom Ježíš, jenom slovo Boží má moc očistit a tu vodu učinit úplně čistou. Slovo Boží je lék. A tak najednou jsme viděl obraz, kterým skutečně je nový stvoření v Kristu Ježíši. A teď najednou, jako kdyby si uvědomil, že ten člověk je ukřižovaný spolu s Kristem. Já říkám, koukej na sebe do Božího zrcadla. Koukej na to, kým jsi. Takže když přijde Satan a řekne ti, ne, ty jsi udělal tohle špatně, ty jsi takovej a takovej, řekni stop, dost, ne, jsem nový stvoření v Kristu Ježíši. Můžu všechno v Kristu, který mě posiluje. Úžasný. Takže jsme viděli změnu. Takže jsme bratra, šli jsme značením, měl takovou chuť a sílu jít se modlit za lidi, byl prostě úplně oživený. My jsme koukali a bylo to pro nás super hezký vidět změnu. A řekli jsme si, nikdy nic není zbytečný. Jeli jsme tam za jedným bratrem. Jeli jsme, péno, jak dlouho, ale jeli jsme za jedným bratrem se ho pozbudit. Jaký ovoce to přineslo? Sláva Bohu. Sláva Ježíši, který koná svý dílo a rýsuje skrze svatýho ducha do podoby Krista. Každýho, kdo chce a kdo se nechá. Přijeli jsme domů a dneska mi píše, už se tomu vrátím teda, ve čtvrtek jdu domů. Já říkám, wow, co se stalo? A on mi napsal, přišla vizita a tady se měl na otázky, tak já jsem jim odpovídal. Cítím se dobře, jsem prostě jako, jsem stvořený, znovu zrozený a teď si vemte, že to je na psychiatrii. Takže si vemte, že ty lidi, doktoři, jako by ho poslouchají, ale vemte si, že oni slýchali do té doby všechno, jakoby stěžování, ale teď najednou stěžování už není, ale cítí se výborně, je nabitý a řekl. Oni říkají, co se stalo, co se, jsou úplně nový člověk. On říká, Bůh mě mění. Amen. To bylo tak nádherný. A teď vám řeknu jednu věc, na kterou, co se mi líbí na Bohu, protože my to nevidíme, ale Bůh ví vždycky. Mezi tou vizitou byla jedna sestra nebo doktorka, nevím, ale ona byla jakoby odpadla od Boha, od církve. Nevěřila, protože církev ji zranila. Představte si, když viděla tu změnu a když viděla, jak mluví, ona zpátky chce najít živou církev a chce uvěřit, chce začít žít naplno, protože viděla změnu u něho, u Zdenka. Já vám chci říct, to je úžasný svědectví. To se mi tak dotklo, že Bůh vždycky ví, co dělá. On to má tak vždycky naplánovaný, že my kolikrát koukáme. Takže nejenom, že měsíc, což je standardní doba, co tam jsou, tak řekli, že ho propustí ve čtvrtek. Nejenom, že tam byla sestra a znovu se vrací k Bohu, Ježíši Kristu. Ožívá, něco v ní ožilo, skrze něho. Takže my jsme jeli pozbudit bratra a skrze toho bratra Bůh si ho použil tak, že přitáhnul i jiný lidi, což je wow,
to je neskutečný, to je boží moc. Chtěl jsem se podělit s tímto krásným svědectvím, protože se mi to strašně dotklo. A i když někdy se vám nechce, nebo myslíte si, že to je zbytečný, nebo i ty videa, proč dáváš videa, proč tamhle to, chci vám říct jednu věc, nic není zbytečný. Bůh může vzít tohle z toho video a může to vidět další lidi v podobné situaci. Tak se jim to dotkne, že se můžou ozvat, můžeme tam přijet a Bůh může skrze nás jednat a dotýkat se lidí. Já vám chci říct, nic není zbytečný. Nic není zbytečný. Pokud to děláte s čistým srdce pro Ježíše Krista a pro lidi, protože chcete, aby Bůh se jich mohl dotknout skrze video, skrze svědectví, tak to čiňte. Neposlouchejte to ostatní lidi. Já vás tomu pozbuzuju. Čiňte to, protože Bůh si může použít cokoliv, co je jeho, aby přitáhnul lidi k sobě. Protože on je tak miluje, že poslal svého syna za ně, aby zemřel, aby byli oni svobodní. A udělá cokoliv, jakoukoliv nádobu si použije, která je ochotná se nechat použít. Já vám chci říct, milujem Boha, milujem Ježíše a nikdy se za to nebudem stydět. Protože Ježíš je moc ke spasení. Samozřejmě, Ježíš je láska, Ježíš je život, Ježíš je vztah, Ježíš je skutečný. A evangelium je k moc ke spasení. Chci vám říct, ať jste v jakýkoliv situaci, kdo kouká na video, na tohle video, nevím, jaký jsi situaci, ale vím jedno. Jenom Ježíš ti může pomoct. Já vím, někdy se honí myšlenky, to je blbost, co to říkáš. Ale řekni i ty sám srdcem. Nevím, jestli jsi oče, Bože, ale jestli jsi, dej se mi poznat. A já věřím, že Bůh se dotkne tvýho srdce. A změní jakoukoliv tvoji situaci, když se ty necháš změnit slovem Boží. Bratře, sestro, tě pozbuzuju a modlím se i za vás ve jménu Ježíše, za lásku a pokoj ve jménu Ježíše. Amen. Ještě chci říct, Zdeněk, super, je nadšený, ale už ty kroky potom a ty věci do budoucna už musí ten člověk udělat sám. Musí se udržovat ve slově, musí mít vztah se živýma křesťanami. Aby utržil se oheň, aby ho satan nepřišel a nevzal mu to. Chci říct, chci vás pozbuzovat, my když budeme moc, budeme napomocní. Každý člověk, který se nám ozve. Já nechci nemít na něj čas, ale vždycky si chci udělat na něj čas. Protože Bůh ho miluje a já to vidím stejně v duchu. Nechci někoho zanedbat. Takže vám chci říct a pozbuzuju vás. Každý život na to stojí. Bůh vám žádný.